Takže čau kuřata, dneska si upečeme novou hru, to je Tubetikon, už jsem tady trošku něco načnul, takže tak sorry, no a jdeme na to. Omlouvám se, že jsem mal za kamerou, hrozně se mě ta hra líbila, ale tak natočil jsem jen 8 let's play, sorry. No nic, jdeme na to. Teďka jsem to ukázal. Já to chci stopnout. Já to furt nechci natáčet, tím pádem ano, tak vydám poslední video. Tak. Vydávám poslední video. A půjdeme na další let's play. Ale 59 odběratelů, což je super. Kož, tak pojď. Tak pojď. No, tak to vypadá dobře. 60. 71 odběratelů, 68. Žádný konkurent, dobrý. Takže počkejte, já teda chci natočit tu hru. Plus novou hru. A já bych si zadal si Morio. Jakož máme 49 coinů, to je celkem blbé. Ale jdeme na to. Točíme ten první let's play z Morio. A uvidíme, jaký to má úspěch. No, teda. Dneska bych to dal tak 100 odběratelů. A je to jen ukázka, jak vypadá tady ta hra. Já jsem si ho teda kupovat nemusel, já jsem si ho teda stáhl. V češtině všechno. Ty vado, bychom mohli mít 100. Škoda. A máme 80. Jo, takže super. Jdem dál. No. A Krocel má vysvětlit, jak se to má stahovat, protože mi poradil taky s tímhle. A možná vám něco o tom řekne, jak se to má stáhnout a takže jo. Tady možná bude komentář a hejt. A nejde se poštvat. Peníze nemáme žádné, nic. A natočíme třetí díl. A pak bychom se vrátili k těm Woodstrike. A tak ukaž. No, tak tohle 100, no. 100 tam nevidím. 86. Tak to je ještě lepší. Jak tady u toho? Akorát o jedno zle. Nic. 96 odběratel. Tak to bude asi... Kde už to natočím? Máme 4. a 5. díl ještě. Nemám energii, ok. 7 mi spát. Protože 1, 3. Balance 33,0. To je dobrý. 23%, 10 minus a 6. No, já si myslím, že na začátek už. Dobrý. Jdem dál. Natočíme tohle. A pak ještě poslední. Já jsem hrozně rád. Tak kaš. No, to bude tak 30. Typuju 30, protože to je celkem 30. Máme fakt 30. Tak 40. 107 odběratelů. Když někdo volá, tak se omlouvám. A za to se hodím. Tak. Jeden komentář. House mě to lajko. A říká, že se mu to líbí. House. Za to jsem hodně rád. Natočíme poslední, ano. Tak. Let's play the Morio. Teď se bude super, jak řekl, že je tak pojmenovaný. Rychle. Tak, a už tady. Pojď, ať je tam 100. Ať se vyděláme aspoň $1 už. Teď. Tak je tam 50. OK, není to špatné. 59. Proč? No. Natočíme novou hru. Promiňte, Grand Theft Auto. OK. To stojí 180. Ty peně. Škoda. No nic. Natočíme jinou.
OK, tak natočíme Floppy Bird. Máme na to. A na to hnedka natočit. Tuhle hru jsme si koupili za hodně, taky máme $7. Což není dobrý, já snad se budem taky vydělávat, protože... No uvidíme, tak ukáž. Tak to 100 nebude. Ty vado. Ještě věc. 150. Yes. Super. 123 odběratelů, 50 nezhlednutí. Natočíme další díl hnedka. A hnedka natočíme další. Nemám energii. Nevím, co kaže. Tak jak to bude? To bude 100. To bude 100 lidí. V tom mi musíte věřit, že tohle, jestli nebude 100, tak už ne. 100. $1. Jeden komentář. Sakr. Nějaký ekvy. No díky ekvy, no. Díky. Tak, jdeme se vyspat. Jak jsme dopadli. Super, tu ve stejný minus 26, co musím, no a bavím se. No, znovu. Super, to je snad nejlepší, co jsem. Tak jo, načíte hru a vydáme 3. díl. A vrátil bych se asi k Let's Playu Mario. Ještě na to 4 a pak se vrátím. Pojď, jeden komentář. Pojď, něco dobré, 2 komentáře. Yes, $1 jsme se vydělali. Super. $1. Jsme dobří. No. Mě to lajkli Míšovi šílenosti, tak to je super. Tak se mi to líbí. Pedro, no a co? Tak to je tak hustý lidi. 130, to není ta 40. 130 odběratelů. A natočíme poslední díl. Ukaž, jaký to bude mít. Snad to bude taky dost úspěšný. 4. Bude to tak 20. No, tak ne. Bude 40. No, 50. 40 nebo 50. 50. 7. Dobrý, 144 odběratelů. Natočíme a jdeme Morio. Natočíme Morio. Není špatný. 6. Let's Play z Morio. Mohlo to být typit. Lidi, to bude víc jak. To je 130. 200. Typit. $272. To je dost hustý. A 5 komentářů. Like, děcko. Covid je hajzler. Já nejsem děcko. A gamer. Like, tak to je dost krutý. Ty fakt. No, vedeme si hodně dobře. 150 odběrů. A točíme ještě do 10. Bych dal ještě 2 díly. Já můžu natočit. Já nemám energii, zase nemám energii. Tak ukaž, jak to dopadne. Ještě editování. A ukaž, jak to. Tak ten bude taky vydařený. Ukaž. No, 100, pojď. Teď to nebude 100. A 90. Tak. 3 komentuj. Ukaž. Mě chce rozkopat. Jsi velký Minecrafták, kámo. No. Jdeme se vyspat. Ukaž. Balance 4, minus 4. To jsme celkem dobří. Jsou minus, tak to je dobré. To beru. Natočíme, hned natočíme další a hned natočíme další. 10. Ukaž. Tak jak to bude? Tak tohle bude mít, ta 10 bude mít hodně velký úspěch. No to.
Takže my z 9 máme 210. Z 8 máme 200. A z toho $2 skočí. Vláďa. Díky Vláďu. A tady máme. Děcko. Ty slik. To jsou haranti. A kdybych natočil let's play ještě tam z té hry. I když nevím, jakou jsem teď natáčel. Ještě jeden tady z toho. A pak natočíme. To už tak 11. Snad to bude mít úspěch. Uvidíme. To asi úspěch mít. Tak 80. Ale to nevadí, už máme $2. Oh yeah. Stovka. Yes. Máme to stovku. To stovka tam nebude. 170, to je dobré. $1, to je super. Tak. Plus, a to byl nějaký strange, tak to jdeme najít. To je tohle. Jo, je to ono. Tak jo. Nemáš energii, to si já vesel. Tak se jdeme vyspat. A natočíme 3 díly z tohohle a ukončíme to video. Super balance minus 6. A dáme tam ten string. Natočíme. A máme tam. Dobrý. Další 3 díly, takže 10, 11. To bude mít úspěch. No ty. 300. 300. Yes. Omlouvám. A jo, jí se líbí vaše video. No jo. 263. 3 komenty, tak ukaž. Vaďákovi lej, Stejkovi to líbí. A Sklenimu, no super. Máme ještě nějaký komenty? Nemáme. $2. Super. $2. A máme 145 odběrů. To není špatný lidi. Tak natočit další let's play. Máme 200. Nemáme. Půjdu let's play. Máme mít tak 150. Dejme to 150. Koš. 123. Jeden koment. Míšo vyšel na 105. Děkuji ti, Míšo. Jsi velmi hodný. 150. Tak já jdu natočit další. A jo, vlastně. Se nevyspali. Minus 10 balance, to super, minus 8. To... Dobrý. Jsem spokojen, jdeme vydat další díly. To hodně baví tím. A jdeme dám 3 díly se sebou. A tak tady tohle bude mít hodně velký úspěch, ta 15. To vím. No. To říkám. Bude 300. No tak 200 něco. Ale dobrý. Ukáž tohle tak je něco. Dobrý. 2 komenty ukáž. Steak, díky. A Šobalot Niko. Díky moc. 2, 2, 6. 182, tak. Náš poslední díl. A vydáme jinou hru. A jisto. A já mi nemám právě. Tak dáme video ze Floppy Berry. Nemáme energii. To rád slyší. Nebude to špatný, ta 17, ale to bude možná dobrá. Šede. Yes. Komentář. 2 lajky.
Tak jo. Tam je flopy pěkný pohody. A jdeme to na tu. Tady mám energii zase. Jo, vlastně. Já jsem zase plně vyspal. Minus 15, dobrý, chalám se. Natočíme routiny a jdeme natočit flopy bird. Tady máme energii. Dobrý. Tak jo, ať to mám dobrý. Na to bude mít dobrý úspěch, teoretický noty. Tak tohle bude mít dost velký úspěch, tohle taky a tohle taky. A ukáž 200, to bude. 300. 4. Hej, zlato, počkej chvíli. Již víš, zlatá zdarma líbí se. No. 380 let. Steak mi to lajko. Díky steaku. Tady. Díky. A tady. $4. Ty jo. Kolik je na to? 28. Když se vám líbilo, určitě zvedněte like. A u dalšího videa. Jo, vlastně. Když se vám líbilo, určitě zvedněte like. Když se vám líbilo, tak si naserte a u dalšího videa. Čau, čau.